Ahoj, v dnešním videu vám chci ukázat, jak můžete svůj obličej umístit do jakékoliv fotky, na které je muž nebo žena s obličejem, včetně fotek, které vygenerovala umělá inteligence. Můžete se tak stylizovat do jakékoliv role chcete. Budete k tomu potřebovat účet na Discord a účet v Midjourney. Dnes se nebudu zabývat návodem, jak si tyto účty vytvořit, ale jak můžete v Midjourney umístit váš obličej do jakékoliv fotky. První, co budete potřebovat, je vytvořit si nový vlastní server na Discordu. Stačí, když najdete na plus na levé straně Discordu, to vytvořit vlastní pro mě a moje přátelé a pojmenujte si ho třeba Obličej. Základ máme hotový a v levém horním rohu už vidíte název serveru zkrátka OM Obličej Midjourny. První, co budeme potřebovat, je přidat Midjourny bota do našeho nového serveru. To můžete udělat například tak, že si vyberete místnost některou z General, například General 1, a v ní už uvidíte mezi zprávami Midjourney Bot vedle s ikonkou lodi. Když si kliknete levým tlačítkem na Midjourney Bota, zobrazí se tlačítko Přidat na server. Po kliknutí na tlačítko si už stačí vybrat, který server. Zadám obličej Midjourney, který jsme právě vytvořili, a dám pokračovat. Autorizuji Midjourney Bota a potvrdím, že jsem člověk a přidávám na server. První část máme hotovo. Nyní je potřeba přidat bota pro prohození obličejů na jakékoliv fotce. Odkaz najdete přímo pod videem a tento odkaz otevřete v novém okně prohlížeče. Stránka by měla vypadat následovně. Aplikace Insight Face vás žádá o propojení s vaším serverem. Dám pokračovat, autorizuji potvrdím, že jsem člověk, no a přejdu na svůj nový server. V tuto chvíli již mám na svém serveru přidaného jak mi bota, tak swap bota, to znamená bota pro prohazování obličejů. Teď už stačí nejprve vytvořit vlastní obrázek lidské postavy, ať už muže nebo ženy, dle vašich představ, do které chcete svoji postavu umístit, nebo můžete použít jakýkoliv ze stávajících obrázků doporučuju, aby obrázek byl ze stejného pohledu, aby se člověk díval do kamery a stejně tak, aby fotka vašeho obličeje se také dívala do kamery. Než začnete, budete nejdříve potřebovat uložit si ID vašeho obrázku. To uděláte příkazem lomeno Save ID a po kliknutí na nabízený Save ID se vám objeví možnost nahrát soubor a přiřadit jméno. Zvolte samozřejmě unikátní jméno, například já zvolím svoje jméno a první písmeno příjmení, Přitáhněte svou fotku a Entrem potvrďte. Operace se dokončila, dole vidíme Liborka Creative. No a nyní už můžeme k samotnému vytváření obrázků. Zadejte příkaz lomeno swap ID, zadejte vaše kódové jméno a nahrajte váš obrázek. Já zkusím obrázek vygenerovaný pomocí Midjourney muž vladu přetáhněte obrázek, potvrďte entrem. No a podle toho, v jakou denní dobu se budete o tvorbu obrázků snažit, podle toho vás buď čeká kratší nebo delší čekání. Aktuálně jsem na 36. místě, takže to bude za chviličku. No a v mém případě to netrvalo snad ani minutu a výsledek mám tady. Můžete se přesvědčit sami, že najednou je můj obličej na celá cizí fotce. Celá věc má samozřejmě dva důsledky. Můžete si hrát a stylizovat se do jakékoliv role, Mějte na paměti, že někdo může to samé udělat proto, aby vaši fotografii zneužil. Myslete tedy na to, kolik z vašeho soukromí sdílíte se světem.